Děláte co? Za prdel, ty vole, vši. Stojíš, vole. Jak blbec, vole. Co je? Proč jdeš pomalu, vole? Něco co dělá, vole? Něco co dělá? Tak je normální. No ještě brzdí od tím nezávratnou rychlostí, vole. No, tak ty jdeš ještě jak červenou, vole.
neví, kde má jet, vole. Pedofil. Co je, vole? Proč? Proč zastavujou, ty vole? To je neskutečný. Máš tady 80 a on jede 20, vole. To už. Just go back. No, rozjel, ty vole, jsou tam bojí, vole. Zipovat, vole, nebo co? Vole. Ty vole, ty jsi kráva! Ty vole. Ty jsi to teda už krábal, ty vole.
je za debila tady, ty vole? Zastaví, vole, na přechodě. Prostě tam serou, vole, když tam prostě neprojedou.